pro některé lidi je to jako těžký pochopit, že v podstatě, že my máme i jiný život, kromě toho, z jakého nás znají, ať už je to prostě hokej z našeho, nebo vlastně, že jo, Míra z MMA, tak i když samozřejmě chápu, že to je to, co je na nás nějakým způsobem zajímavý, takže to je to, o čem se s náma ty lidi chtějí bavit, ale někdy prostě taky člověk chce vypnout a mluvit o jiných věcech. To si ještě vím, že jako my to furt bereme v tomhle hledisku, že já jsem ten nějaký malým rybníčku, nebo tohle z toho kluci, voda samozřejmě obrovský hráč NHL, a pak když to víš třeba, co jsem třeba Pavel Nedvěd o tom hodně mluvil, říkal, že by věděl, že on nemůže jít ani v Itálii na večeři, to prostě je nereálný, jako jo, a říkal, že by věděl, jaký bude mít život, že nemůže nikam, že by ten fotbal ani nehrál. Až tak jako je to úplně venda, protože ty lidi potom to prostě to je úplný fanatismus, jo. Co já ještě jako co, no, že se jde zeptá každý den na něco, tak to je v pohodě, nebo tě se s tebou fotku, nebo to tak to je v klidu, ale tohle to musí být úplně masakr, jako to. Je to chudák, jako. Zlatý míč má. A počkej, Vorasa, tebe taky musíš do lidi poznávat. Jako kariéra jako blázen, jméno všichni budou znát. No, v Čechách dost, v Čechách jako upřímně jako hodně. A je to někdy nepříjemný? To ne, jako když to není někdy ve 12 hodin v baru někde, kde mi někdo tahá za krk a tady udá fotku, já jsem v klidu tady s tím. Hlavně jako s dětma a takhle, tak jim vždycky jako vyjdu stříc, dá se říct, ale říkám, když to není jako úplně takový, že ty lidi jdou jako přes moc, tak jsem s tím v klidu, ale je to součást toho prostě jako co děláme, no. Tak když se v to naučíš potom zase kličkovat, jak se říká, tak je to potom taky výhodný. Ty nemáš problém jako Vora s neslušnýma fanouškama, protože oni se to na tobě nedovolí. Jako, hele, tak jako jo, no. Jako, jako určitě, i jsme se o tom někdy s klukama bavili, já díky bohu už nepiju vůbec nic, takže jako, ale nechodím nikam ani takhle ven, ale když jsou třeba opilí lidi, tak někdy se snaží jako něco dokázat, že prostě jako by ti mohli, že teď my nemůžeme vůbec nic, že jako v dnešní době nemůžeš ani dát někomu facku, že nic, takže... Co to je za dobu, víš? Takže musíš být hodně jako by to, ale jako říkám, když to je ona, když to dává tobě, jak se tomu zasměješ, když už jsi nad věcí, jakoby, jo, ale jinak samozřejmě to i vidíš, jo, i hodněkrát třeba vidím, že třeba lidi chtějí za to upřímně a teď neví, jak se to někomu chová nebo tohle, ale jak říkám, no, ty lidi to poznají, když to nepoznají, tak podle těch uší mě pozná každý, takže to je úplně v pohodě pak.